Už je to konečně tady. Nový vánoční merch s Winmaki tematikou se konečně naskladnil na našem e-shopu Smaky. Jeho omezený počet kusů. Takže bejt depou si ho uloupnu co nejdřív, protože za chvilku třeba už možná dostupný nebude. A zároveň jsou tam i moje nový náramky, které jsou teďko v červený variantě a zároveň ještě takový trošičku limitovaný množství starých náramků, protože ještě nějaký jsem doma vyhrabal a mám jich kolem 50, takže jsem jich tam ještě hodil pade a až se vyprodají, tak už taky nikdy nebudou. Odkaz jako vždycky najdeš dole v popisku videjka nebo klasicky www.vendaliashop.cz. No nic, ale teď už si užij videjko. Čus, jsem Švedika a dneska už videjko se z dalšího Hide and Seeku z Maky. Čusí! Dneska si dáme další hide and seek, jak si můžete všimnout, už tady teda konečně je všude sníh, přece jenom když už je ten prosinec, že jo, logicky, tak by to dávalo trošičku logiku, že už by tady byl konečně sníh, nicméně, žádná nová mapa, mám dáleko není, stále tady máme nejnovější mapu, ten supermarket, takže bohužel nic novýho zatím tady není, nevadí, nicméně, já jsem osobně zvědavej, kdy teda přidaj, podle mi to bude nějaká, já nevím, nějaký ten, dva, tři dny, no to asi možná spíš dva týdny, než přijde nějakou novou mapu, nicméně. Aha. Mám tady nové věci, za které si můžeme schovávat v tomto baráčku. Ale oni přidali nové schody, aby se mohla dostat nahoru. Jo. Jo? Já budu... Aby to nebyla ta vochcávka furt, víš? Mhm. Je celkem hustý. A za co se schováváš, Maky? Chytáš nebo ne? Ne, nechytám. Jsem za noviny. Za noviny? Jsem za noviny a jsem v kuchyni. Na kuchyňský lince, ale nevím, jestli to je dobrý nápad. Já se schovám na tohleto místo, vím, že na tohleto místě jsem se už jednou schovával. Nevím, jestli na videjku, ale schovám se i tady. Tak, to jsou tam jednou schody. Jestli chcete další díl, tak učte ho like, když tady bude 800 likeů, bude to parádička. A jinak, vím, jestli se Smaky ptala, ale jsem za tablet. Yeah. U televize jsem. Jo. To je zajímavý, no většina lidí je na té střížce, na té garáži. A jo, ježišmarja, tak to jsou dementi trošku, ne? No, očividně. A krát je zajímavý, že nemůžeš koukat jako ze zhora, když tak když jsi jako ten, co se schová, ten, co hledá. Jo. Jako do té garáže, víš, jako tím jsem. Jo, takhle. To je zajímavý. OK. Dobře. Zatím jako v pohodě, co pak Maky? Čekaj, jak já se dokouknu, kde seš. Ty jsi umřela? Ne. Dobrý, já vidím tebe, no ty noviny. Jsi tady. No. Právě. Zajímavé. Co to dělal za zvuk? Řekla bych, že někdo si koupil nějakou kosatku nebo něco takového. Jako vypadá to na znělo. To. Vypadá to na to, že to byla nějaká kosatka nebo... Nevím, jako, jak se to jmenuje. Řekla bych, že budu... Zase. Jo. Hustý. Doufám, že... Ne, nechoď ke mně. Dobrý, já už zase lekl toho. Já nevím, že nedojdou na tu střechu, tam úplně jako lidi... Furt tam jeden je jako. Jako nechápu to, no. Ta týpka tam čuměla i. Nechápu to sám. Ještě tak tam máme nějakou kostku na verandě, nebo jakoby na tom, no na verandě v podstatě. Taková ta zahrádka, jak máš. Z toho záchodu a z koupelny, nebo ten balkón, nebo prostě, chápeme se, tu terasu. No. Sakra, jsem mrtvá. Tak tam byla Rubikova kostka. Dobře, nic takovýho bohužel nemám. Takže ty. Tak no, ale tak zkus to zvládnout, myslím si, že asi vyhraješ. Ještě mám jako času dost, ještě přece jenom dost času, no. Ještě pět lidí, jo, se schvává. A nebo taky ne, no. uvidíme, ještě čtyři. Zatím jako byli u mě už dvakrát, přesně u mě byli. Aha. A vůbec nic se nestalo. Ale to se může změnit, pokud si někdo samozřejmě vezme ten help a uvidí, že to je další ten i tablet. To je pravda. Což by nebylo moc dobré, co si budem. Ale... To bude dobrý. Já vidím tu holku, jak tam na to kouká na tu střechu, podle no, mě. No, ale že tam jako nedojde, víš? Je to zvláštní, že tam nejde, že on neobskáče, nedostane se tam nějak. No právě. Divný. Že to prostě neskouší tady tohleto, já nevím. Já bych asi taky nějak jako zkoušela nebo něco. A zase to beru tak, že v podstatě... pro mě je to bonus. Mě si nikdo nevšíma. Dobrý,
Sakra, nejsem MVPčko. Já mám dostal ten moving distance větší, no tak nevadí. On se tam furt podle mě hejbal. Dobrý. Tak, tohle máme za sebou. Já si asi půjdu teda po dlouhý době koupit nějakou věc. Schválně, co dostanu. Dobře. Co jsi dostal? Dostal jsem do strašidelného domu nějaký... Dobře. Do strašidelného domu jsem dostal nějaký, jako, já nevím, šanony? No. A teďko jsem dostal ještě do campgroundu, do toho, jak máme ten ty kempy a takhle, tak jsem tam dostal, jakože dřevo. Dřevo? Jo, jaký ty tři kousky dřeva? Ne, jedno. Jedno? Aha. Sám to nechápu, ale řešit to nebudem. Hele, uvidíme, co teďko reálně bude. Jsem rád, že není žádná zase infekce, protože infekce je fakt totálně na prd. Myslím si, že budu chytat. Oba dva chytáme. Jo? Jo. Ne, supermarket ne. Military base kudáme, pojď. Neříkej mi, že bude zoo. Já nechci zoo. Ne. Bogo. Proč? A dobře, po dlouhý době. Zoo nebyla fakt dlouho, takže v pohodě. Chápu dobře, to. Takže 4, 3 koše. Tady je koš, tady je koš. Já mám 3 žirafy. Tamhle jsou 2 koše. O, plmeňáci. Tady jeden koš. Já musím kontrolovat i ty hovínka. Okay. A nebo 2 hady. 2 hady jsou tady. Tady je had taky. Tady je tohleto, nebudu to popisovat. Tady jsou 3 a 1, 3 lišky, 3 takhle. Většinou to bývá všechno po 3, koukám. 3 králíci, 2 králíci, 4 ty. 3 ty. Ježišmarja, a koukám, oni udělali to, střechu, co jsou ty klace. Jo a jo. Ale hustý, že aspoň se něco furt přidávají. Jinak můžete se všichni rozlišit, že jsem postavil se Among Us. Což je parádička, to se mi strašně líbí. Byly tady předtím 4 sloni? 5? Ne, sloni byly 3. 5 slonů na 100 pro ne. 3 jsou, mám. Dobrý. Ještě je divný, jak máš tuhle tutu. Tobě se nelíbí moje postavička? Ne, nelíbí. Oh. 3 králíci, takže tenhle ten tady, ne. Tenhle já mám ten. Krokodýla jednoho. Ne, tak tenhle ten tady není. A 2 králíci. Ještě 6 jich je tady. 3. Tady bych řekl, že bude asi jeden z těch tygrů. Tady ten koš, ten tady není. Tak jo, jo. Taky ne, jo. What the fuck? To je divný. Já se zasekla. Dobrý. Co tady ta bedna? Taky ne, jo. Jo, tady je koš, to je jasňačka, ten tady jsem se schovával já. Jsou 4 ty žirafy, jedna z nich ne. Aha. Přesně jsem trefil tu správnou. Tygři nejsou náhodou, teda 4 tady jsou, nejsou tady jeden náhodou. Z nich bych řekl, že jo, podle mě ten pravej. Tenhle ten. Ne. Tak u tebe nalevo, no. No, tenhle ten. Ten je. Tak jsou tam všichni 4, no. Jinak, nejsou tam 4. Já jsem si dal help. Já potřebuju srdíčka. A prej je to jedno NO, no. Co NO, co? Nechci být zprostej, no prostě hovno. Prostě, já jsem se to na féra řekl. Připaví, no tak to... Tady by možná mohlo. Ne, to tady vlastně je. Kurňa, tak jaký? A tenhle ten koš tady je. To tam není, ne. Bo je. Tak hele, nevím. Já si musím někde sehnat ty srdíčka, protože mám úplně toté minimum. Já taky. Já mám já jedno. Nevím, mně přijde, že ten tygr tady jeden není. Tak jo, jsou tady všichni. Je to divný. No hele, já si vezmu help, uvidíme. Aha. No, furt stále mi to ukazuje, že prostě hovno. Jednoduše, já jsem měla... Nevím, jak to nějak říct. Stále mi to ukazuje. 3 žirafy, ty jsou tady 3. Jo, ty v pohodě, to jsem udělal už. Aha. Já se dokouknu tady dovnitř ještě, tady jsme ještě dneska nebyli. A tenhle ten koš tady je. Nahoře koš je taky, ne? Tady na tomhletom výstupku. Hele, nevím. Tak radši třískám. Počkej, já do ní nemůžu třísknout. Jak to? Já nevím, jak klikám, jak zběsila a nejde to. To je fakt divný. Aha, a můžu třískat do něčeho jiného? Nevím.
Okej. Okay. Potřebuji to HPčko, jinak jsem řítil, no ale evidentně jsme prohráli. Ty kraso. Fakt nevím, kde byli schovaný. Taky ne. Nevím. To je po dlouhý době, co jsme zlo takhle projeli, tyjo. No. A co tři lidi zíram? Jsme nemohli. Hmm. Nevadí. Neva, já se jdu koupit další věc. Schválně, co z toho dostanu. Do supermarketu jsem maky dostal pytlíček Whiskas. No dobrý. A dokonce do restauratu jsem dostal monitor nějaký. Hodně zajímavý, hodně zajímavý. Nevadí, tak to teda necháme. No a budeme rovnou teda... Jsem byl keř vedle toho naštího zajíce. Tyjo, mě nenapadlo ty keře do nich třískat. To teda taky mě napadlo. A bohužel. Víte to, že novinka, aspoň víme, že teda můžete se schovat za keř. Ale to není novinka, ale to už je tam dlouho, ale prostě tam fakt ne. Dobrý, tak jo, kdo bude chytat? My smaky snad ne. Jo, ne, jsme v pohodě. Ne, určitě jsme byli chytaný. Teda... Teď bych si dal ten supermarket. Hm? Zajímavý, že ho nemáme, že jo? Si dáme školu. Ty za školu? Jo. A víš, za co budu? Za co? Za ty tušky. Jo, Maki má teďko nově si odemkla tušky. Takže za to se bude schovávat. A jdu na stejné místo, co předtím. Ale tak já si dám pravítko a budeme pravítko s tuškama vedle sebe, jo. Chceš vedle sebe, jo, tak to musíme ale najít nějaký stůl, kde je prázdnej. No, třeba tady. Sakra. Kurňa! To bys musel jít ale nahoru. Počkej. Hele, ale tady jsou všechny tušky na pravý straně, tak já jdu napravo. Ok, počkej. Ečko. Sakra. Dobrý. Kurňa! Má, ty to nemůžeš vyskočit. Ono to s tím pravítkem fakt těžký, hele. A jak mám bejt, takhle? No, třeba. Ok. Jsme úplně vlastně stejný, jo. Stejný, co je jakoby přímo šikmo naproti nám. To je pravda, no. Když má taková deschovávačka, lidi, to je úplně šílený až. Vedle sebe s makinou, úplně takhle. Ty krása, no nevím, nevím. Budeme tady hezky hvízdat. Nehvízdej, no pardon, no. Dobře, budu sticha. No, si myslím. Ještě nějaká holka, která má podobný vlasy, co máš ty. Jo. Ha. Tak jsme. Jeden! A nejsi druhá? Ne. To si děláš srandu, že vzala jenom mě. Ne, už jsem taky. No to si děláš srandu. Tak to jsem reálně nečekal, že takhle instantně hacker padnem, no. No, to já taky ne. Měla cheaty. Myslíš? Jo. Je to možný. Stopro. Počkáme teda na další hru, protože tohle to fakt bylo jako... Siveram, jo, to je ta holka podle mě, nebo já nevím, jak se jmenuje. No jo, tato ta úplně totá dělá, moje má nějaký level 29, Maki. Ale tuhle ta nás nenachytla. Nás chytla ta druhá, ta tolika, ta level 6, nekecám. Ne, kde je ta holka? Nevím. Najdi holku, colika to má, dva coliky jako já. To byl Maki skin v té hře. Sakra, tak to fakt byla ona, jo. A si myslím, že jo právě. No, nevadí. Nicméně teda byl to teda šílený, že to nás takhle úplně dodáně dostal, ale pokud má takhle vysoký level, tak se vůbec nedivím. Že si to všechno teda reálně pamatuje. No. Tak my máme taky velký level. 13 zatím, no. No já 16. Tak ty to hraješ víc. Nehraju. Ne? No. A pak jen s tím saviterem. Ne. Dobrý, hrajeme teda dál. Jdeme si dát ještě jednu hru. Co to tentokrát bude? A hlavně kdo bude chytat? My ne. Dobrý. Tak prosím ten supermarket, chci být pytlíček. Já chci být pytlíček Whiskas, halo? Tak dáme muzeum, asi bude muzeum. Jo, dáme muzeum. Doufám, že v tom muzeu se aspoň budu moci schovat za něco pořádného. Spíš ne. Dobrý, dobrý, hele, jsme tam. Tak, za co se teda můžu schovat? Já furt za ty stejné věci. Jo, já se můžu schovat za člověka dokonce. Fakt jo. Jo, anebo za rytíře. A nebo za tuhle tu desku. To bychom taky možná někam tu desku mohli plesknout. Jenže bohužel za toho člověka je to taky hodně taky složitý, protože ten člověk to jasně každý ví, že ty jsou tady tři a ten rytíř je tady čtyřikrát. To je opět totálně jasný. Což je teda takový dost naprtno. Takže já musím vymyslet, kam dám spíš tady tuhle tu desku. Někde kam by se hodila? Vůbec nevím kam jí dát. Ahoj Maki, můžu být u tebe? Jo, můžeš.
Tak budem takhle u sebe, jo. Jo, tak se hlavně hned to nějak udej hlavně rovně. Takhle? Jo. To by šlo, ne? Jo, snad jo. jsme celkem rovně, no, to by někdo nemusel poznat, že jo? No, jasný. No, ty jsi taky trošku nakřivá, ale snad. Ta veverka? Jak se k nám cpe? To určitě nebude nápadný. Ne. OK. Jako máme to zajímavý, že jsme takhle tři vedle sebe přes ty lidi, jako... Uvidíme, jestli tohoto vyjde. Vyfotila jsem ti to. Já jsem si to taky vyfotil a děkuji ti. Není zač. Tak uvidíme, hele, už se první lidi k nám začnou šoupat. Počkej, někdo je pod? Vidíš to? A jo. Ta 29, jak jsi tam sakra dostala? Jdem se podívat. No, ona je prostě bagla nějak. To přes? Nemůžeš... Sviňák, ty. No, tak pak mi neříkej, že tohle to prostě udělá někdo, kdo to hraje. Jo, to je pravda, jen no, tak. Je možný, že to nějak hackuje, ty. Lucinka neví. Skoro vedle to bylo. Skoro, ne, prosím ne, ne. Jo. Do hajzlu! Jsem v háji. Taky? Jo. I jo. Tam tu, přesně všechny tři najednou, ježíš, hrozná škoda. Jo, nevadí. Nevadí, lidi, tady to dneska ukončíme, doufám, že se vám líbilo, pokud hodte like, my se uvidíme příště a zatím se mějte. Čus.